Vai, essa aí hoje tem que dar mal para o nome do time, vamos virar Felipe a Fiona, a Dan Gira Idri, a Lei Tanta Kimara Kudra, Marek Kudra za tím drží první pozici, ale je tam Michal Přibyl a Michal Přibyl podržel stopu a dostal se na první místo. Takže Michal Přibyl největší favorit ve rozíšky, náměr na čele, na místě druhý je to Marek Kudr, třetí je to Honza Křištof, pak tam máme trojko Lutu Trská, Filipa Filtnera na čtvrtý, pátý pozici. Takže zhruba tak, jak nám kluci dojížděli celý den, tak opakují i velké finále. Takže pro vítězství si jede Michal Přibyl Řepy, Mára Kudr je sedí druhý a Honza Křištof. To není dobrý návrh. Poslední zatáčce.